Krásný dobrý den lékařům, sestřičkám a všem, kteří jste si dneska našli chvilku a hledáte nové možnosti, jak dát své mysli odpočinout a připravit se na náročné dny. Jmenuji se Anna Frimlová a spolu s mými kolegyněmi Marcelou Reflíkovou a Janou Jandovou bychom vám rádi představili cestu mindfulness. Naše spolupráce začala v roce 2019. Tehdy záměrem bylo připravit program, jak implementovat mindfulness do korporátních společností. Každá z nás do toho vnesla kus svých znalostí a zkušeností. Jana, která je koučkou a lektorkou a zabývá se osobnostním rozvojem a wellbeingem, praktikuje mindfulness právě v těchto kurzech a osobním poradenství. Marcela se aktivně mindfulness věnuje od roku 2014, je lektorkou a zakladatelkou Českého mindfulness institutu. A díky jejím kurzům mindfulness dnes pomáhá stovkám lékařů, sestřiček, manažérů, ale také rodičů a děti. Já mám za sebou dlouholeté zkušenosti z vedení mezinárodních společností. A mindfulness byla a je pro mě dobrou alternativou, jak balancovat náročnost tohoto povolání. Toto byl náš záměr ještě na začátku roku 2020. Ale jak všichni dobře víme, jaro všechno změnilo. Přišla pandemie a postavila naše životy vzhůru nohama. A bylo zcela logické se tenkrát zeptat, dává smysl naše směřování? A přišla další otázka, komu by mindfulness nyní nejvíce pomohla? A odpověď byla pro nás jasná, zdravotníkům, sestřičkám a lékařům, kterým vděčíme za mnoho. A tak vznikl praktický program, jak ochránit svoji mysl a psychické a fyzické zdraví v době pandemie. My bychom si dneska rádi pro vás připravili a předvedli vám praktické tipy a cvičení, jak ochránit své duševní a tedy i potažmo fyzické zdraví. A co nás tedy dnes čeká? Nejprve úvodní část, kterou vás provedu já, potom právě praktické užitečné tipy, které má pro vás připravené Anna, a pak přijde ta nejdůležitější praktická část, kterou vás provede Marcela, a kde se budete moct vyzkoušet jednoduchá cvičení, která vám pomohou zvládat ty náročné chvíle a kde také získáte odpovědi na ty nejčastější, nejpalčivější otázky v souvislosti s mindfulness. Pokud bychom měli současnou situaci k něčemu přirovnat, je to, jako kdybychom běželi maraton, běh na dlouhou trať. Je to situace, kdy nám cílová páska mizí někde v nedohlednu a kde nám ji dokonce možná někdo v průběhu závodu posouvá, mění pravidla za běhu. To přináší obrovskou míru frustrace, vyčerpání fyzického a psychického. Lékaři, sestřičky v tuto chvíli nemohou dělat svoji specializaci. Často se jejich oddělení mění na oddělení covidová. Mnoha živnostníkům se zavřely jejich podniky, nevědí, z čeho zaplatí svoje složenky. Netušíme, kdy to skončí, žijeme v obrovské nejistotě a tuto situaci nemůžeme nijak ovlivnit. Já bych vám ráda představila příběh Edith Eger, americké psycholožky maďarského původu, která přežila holokaust. O svém osudu napsala knihu The Choice, která v češtině vyšla pod titulem Máme na vybranou. Je to příběh plný bolesti, strachu, tváří tvář v smrti, ale zároveň je to příběh plný naděje a vnitřního odhodlání. Edith ve svých teprve 16 letech toužila být baletkou, profesionální tanečnicí, ale díky osudu skončila spolu se svojí rodinou, s rodiči a sestrou v Osvětimi. Zde také své rodiče ztratila. Věděla, že může každou chvíli přijít úplně o všechno, včetně svého života. Zároveň ale tušila, že existuje něco, co jí nikdo vzít nemůže. Naděje a možnost rozhodnout se,
jak se postavit k situaci, kterou nemůže nijak ovlivnit. Kromě obrovského štěstí, které Edith měla, jí zachránilo ještě něco jiného. Bylo to nastavení její mysli, naděje, že to všechno jednou skončí a dobře dopadne. Byla to schopnost zůstat v přítomném okamžiku, tady a teď. Dokonce ve chvíli, kdy několik hodin po ztrátě svých rodičů musela tančit pro člověka, který ji o ně připravil, pro doktora Mengeleho. Aby to dokázala, soustředila se na každý jednotlivý krok, na každý pohyb svého těla. Nemyslela na to, až vše jednou skončí, ale až do pochodu smrti, který přežila, a do osvobození Američany, si každý den opakovala: když přežiju dnes, zítra budu volná. Dnes je Edith 93 let a díky svému příběhu, který se rozhodla sdílet, dokázala pomoci spoustě svých pacientů a také tisícům lidí, kteří četli její knihu. Aniž bychom jakkoliv srovnávali současnou situaci s hrůzami holokaustu, něčím nám může být Edith inspirací i v dnešní době. Je to ta možnost zastavit se a podívat se na ty současné výzvy, které nyní žijeme, obrovské životní výzvy, a můžeme se rozhodnout, jak na ně budeme reagovat. Vědomím, že máme na vybranou. A já už teď předám slovo kolegyni Aně, která vás provede praktickými příklady toho, co všechno pro sebe dnes nyní můžeme udělat. Děkuji. Příběh Edith nás může inspirovat i dnes. Zažívala obdobné pocity jako my, i když za jiných okolností. Ale nechala se vést svojí intuicí a vytvořila si denní rituál, malá pohlazení po duši, která jí pak pomáhala zvládat těžkosti dnů a vyrovnávat se právě s těmi okolnostmi, které mnohdy nemáme pod kontrolou. Její krédo máme na výběr a zaměřit se na přítomný okamžik platí i dnes. A je v tom i síla mindfulness. Jak se říká, nikdy není pozdě začít. A v podstatě my bychom vám teďka rádi představili pár dobrých tipů, jak si svůj denní rituál připravit. Dokázali jste si představit ještě před nějakým časem, že naše babičky a dědečkové budou aktivní na síti? Nebáli se a šli do toho. Důležité je se nevzdávat. A taky možná, když se vrátíme do dětství a vzpomeneme si na příběh prvního zavazování tkaničky, bylo za tom hodně úsilí a energie a trápení, ale taky té radosti, když se nám to poprvé podařilo. A ještě pak dále vlastně jsme museli si počkat, než se to stane vlastně automatickým a budeme to provádět bez problémů. Jak si takový rituál připravit a vlastně připravit se na další těžký den? Takové důležité slovo pro dnešní dobu, řekla bych, je laskavost. Je to vlastnost, postoj mysli, které má velkou sílu. A proto buďte k sobě laskaví. Samotná doba na nás klade plno velkých nároků. Neklaďme si je sami sobě. A možná si vzpomenete na velmi památnou větu, poslední větu úžasné americké komedie Nikdo není dokonalý. Nobody is perfect. Ano, nikdo z nás není dokonalý. A Angličané ještě dodávají, good is enough. Dobré je dostatečné. A proto začněme se oceňovat za maličkosti, které se nám i druhým podaří. Péče. Péče o sebe. Již mnohem měsíce žijeme v nouzovém stavu. A nevíme, jak dlouho ještě prostě tento stav bude trvat. Doposud jsme se s tou takovouto situací nesetkali.
kde jsme poprvé slyšeli možná o nouzové situaci, bylo v letadle před vzletem během instruktáže, kdy nám bylo připomínáno, v době nouzové situace nejprve nasaďte masku sobě a pak až druhým. Věnujte si moment péče, pár vědomých nádechů, abychom byli schopni a byli jste schopni pečovat i o druhé. Dnešek. Soustředění se na přítomný okamžik. Řekla bych, že mysl má tu tendenci se toulat. A podle posledních průzkumů Harvardu 47% času naše mysl uniká buď to do minulosti nebo do přítomnosti. A nějak nám se ztrácí ten dnešek. Snažte se soustředit na dnešek. Přemýšlením o tom, co bude zítra, nemáme šanci tuto situaci změnit. Ani nevíme, jak to budeme zvládat. Velmi hezky to se ve svém citátu shrnul Mark Twain, který říká, ve svém životě jsem měl hodně starostí a obav. A mnoho z nich se vlastně vůbec nestalo. Radost je důležitá schopnost a možná, když se vrátíme do dětství, tak si vzpomeneme, že tenkrát jsme tuto schopnost měli velice silnou, silně vyvinutou a byli jsme se schopni zradovat každého malého okamžiku. Připomeňme si to a každý den si uvědomíme alespoň jednu malou radost, která se nám za ten den stala a snažme si je připomínat. Úsměv. Úsměv má velkou schopnost nastavit naši mysl do pozitivního módu. A možná jste si taky všimli, že je nakažlivý. Když věnujeme úsměv někomu, on nám ho většinou vrátí. Možná by stálo za to každé ráno, když se postavíme v koupelně před zrcadlo, se na sebe usmát a pozdravit si. A při každé další příležitosti, když před zrcadlem stojíme, to začít zkoušet. Nebude to asi na začátku perfektní a nebudeme se vždy v tom cítit dobře. Ale jak jsme říkali, je důležité se nebát začít a nevzdát to. Přeji vám krásný, hezký den. Tak, dobrý den. Já děkuji kolegyni Janě i Aně za ten inspirativní úvod a za to, že vysvětlili a ukázali na i tak silném příběhu, který probíhal v době, kdy ty okolnosti pro život byly, věřím, mnohem drsnější než to, co žijeme teďka my. Jaká je síla přítomného okamžiku? Jak to, když umíme přivést naši pozornost k tomu, co se děje právě teď a tady, tak co tím vlastně můžeme získat? Můžeme tím získat možná větší spokojenost, možná mít stresu, možná sklidníme naši hektickou mysl, která může být plná obav. A zkrátka můžeme ten dnešní den přežít v nějaké větší pohodě. A já bych vás ráda teď v tom čase, který společně ještě můžeme strávit, pozvala právě k té praktické části. Možná vám při tom úvodu běžely hlavou otázky, no to se pěkně poslouchá, ale jak to vlastně ta Edit udělala, že v tom koncentračním táboře se uměla soustředit na každý krok a každý pohyb. Jak to mám udělat, když mám hlavu plnou starostí a spoustu pacientů, kteří potřebují pomoc a mně už docházejí síly. A já bych vás ráda pozvala ke cvičením, která vám dají poznat, jak to vlastně udělat. A než se do toho pustíme, tak bych ráda řekla, že mindfulness má tu fantastickou věc nebo kvalitu, že v ní není nic špatně. Takže jakkoliv to pro vás, jakýkoliv to pro vás bude zážitek, tak je to tak, jak se to právě vám děje. A už Anna mluvila o tom,
jak síla laskavosti v téhle době je důležitá, jak laskavost každého z nás k sobě samým je teď to, co nám může velmi pomoct, tak přijměte prosím naše pozvání k tomu, abyste si některá z cvičení, které vám chceme nabídnout, teďka vyzkoušeli. A bez toho vyzkoušení, to je možná jediná chyba, které se můžeme dopustit, když necháme tu naši racionální, mnohdy zpochybňující mysl dopředu vlastně ovládnout ten náš postoj a nevyzkoušet to. Já bych vám ráda nabídla cvičení, která si možná v běžném dnu nebudete moc vyzkoušet v rozsahu několika minut. Tady ten prostor společný, pokud jste se teď rozhodli, že tomuhle našemu příspěvku dáte necelou hodinu, tak ten prostor máme. Takže vyzkoušíme v rozsahu několika minut tři cvičení. Potom si řekneme, jaké vlastně časté námitky nebo možná obavy a otazníky mohou tuhle tu naši mentální praxi a ten mentální trénink doprovázet, nebo jaké otázky se objevují. A potom si řekneme, jak může takové cvičení vypadat, jaká může být jeho podoba v momentě nebo v situaci, kdy nemáme čas několika minut. Možná nemáme čas ani dvou minut na to, abychom se odpoutali od práce a od toho, co musíme nebo chceme dělat. A přesto ten malý prostor, v kterém se můžeme rozhodnout, máme, nebo pokusíme se vás k němu inspirovat. No a pak, aby to mohlo být pro vás skutečným přínosem a nebyla to jenom přednáška nebo nějaká exkurze, kterou absolvujete a zítra už nic nebudete, tak vám nabídneme prostor, v kterém si z té své zkušenosti, z toho cvičení můžete udělat záměr. Říci si, chci to zítra, třeba v práci, nebo možná budete mít volný den, chci to vyzkoušet, chci to někam zařadit a chci zjistit, jak právě moje mysl se k tomu staví, jak právě mě mohou tyhle ty krátké mindfulness praxe přispět k tomu, abych nároky těch současných dnů zvládal nebo zvládala lépe. Tak pojďme se připravit na to první cvičení, kterým bude práce na tom, jak sklidnit naši mysl. My máme takový výhodný předmět pro naši pozornost, který máme stále sebou, a to je nádech a výdech. Dokud dýcháme, tak je víc věcí v pořádku než v nepořádku, tak o dechu mluví vlastně takový guru mindfulness, profesor Jon Kabat-Zinn. Pojďme si teď uvědomit, že vaše tělo dýchá, nebo tělo každého z nás. A abych vám ty podmínky pro tohleto cvičení trošku zjednodušila, doporučím vám, abyste si zavřeli nebo přivřeli oči. Tak, aby ten zrakový vjem nepřinášel další a další podněty do naší mysli, která je potom musí nějak zpracovávat a chce na ně reagovat. Uvědomme si teď, že naše tělo dýchá. A možná vás pozornost zavedla na nosní dírky, kde se nádech a výdech manifestuje jako proudění vzduchu dovnitř těla při nádechu. A jako proud možná malinko teplejšího vzduchu směrem ven v momentě, kdy vydechujeme. Zkuste na chvilku zůstat pozorností u tohoto proudění na nosních dírkách. Je dost možné, že vás pozornost zavedla na hrudník nebo břicho, kde se dech projevuje jako zvedání a klesání. Ať už je to jakékoliv místo, kde jste teď navázali kontakt se svým dechem, tak je to v pořádku. Dovolme si na chvilku se svým dechem zůstat, vnímat každý unikátní nádech a každý unikátní výdech.
Někdo spočítal, že máme 22 tisíc nádechů denně. To je obrovské množství, ale každý z nich je unikátní. Nikdy už se nebude opakovat. Zkusme k němu teď na chvilku, ke každému nádechu a výdechu, přistupovat, jako by se už nikdy neopakoval. Jako kdybychom si ho se zvídavou a zvědavou myslí chtěli uvědomit a prohlídnout. Co to vlastně je, když se moje tělo nadechuje a když vydechuje? A je dost možné, že vaše pozornost někam utekla za těch několik okamžiků, po několika nádeších a výdeších. Tohle naše mysl dělá. Je to normální, není to vaší chybou. Když si to uvědomíme, že jsme začali o něčem přemýšlet, na něco vzpomínat nebo něco ve své mysli plánovat, tak vraťme pozornost zase zpátky k dechu. Dělejme to laskavě a trpělivě, kdykoliv zjistíme, že naše pozornost odputovala někam pryč. Může se stát, že naše mysl je velmi, velmi hektická, velmi divoká a vnímáme, že myšlenek je strašně moc. Často se to děje, když jsme fyzicky unavení nebo přetažení, když jsme dali víc energie, než jsme mohli dát. Tak je obtížné mysl sklidnit. Můžeme využít takové posílení toho ukotvení. Pojďme se ho teď vyzkoušet tím, že si budeme vnitřním hlasem komentovat to, co se právě děje. Když se nadechujeme, můžeme vnitřním hlasem říkat nádech po celou dobu nádechu. Pak je tam chvilku to nic mezi nádechem a výdechem a když začneme vydechovat, tak si říkejme výdech. Pojďme se nyní vyzkoušet, jak to funguje každému z nás. Pro někoho to skutečně může být posílení té kotvy v dechu, pro někoho to může být rušivé. Zvolte si to, co vyhovuje právě vám. Takovým jiným způsobem, jak posílit ukotvení pozornosti s nádechem a výdechem, může být například to, že si budeme počítat nádechy v sériích do 4. Že když se nadechujeme, vnitřní hlas říká první, pak je výdech, pak je druhý a výdech. A třetí. A výdech. A čtvrtý. A výdech. A nyní se můžeme vrátit zase a počítat od prvního. A možná se vám stane, že budete po čtvrtém počítat dál 5., 6., 7., 20. Což je zase celkem normální stav naší mysli, která se přepíná na takzvaného autopilota, protože počítat už umíme všichni z nás řadu let. Takže tomu nepotřebujeme dávat nějakou speciální pozornost. Ale pokud chceme pozornost dechu dávat, tak na tom snadno zjistíme, že utekla někam pryč, že náš záměr počítat v sériích do 4, od 1. do 4. vzal za své. No, kdykoliv to zjistíme, tak můžeme začít znovu, protože máme spoustu nádechů k dispozici každý den.
Naše cvičení, jak sklidnit mysl prostřednictvím dechu, se teď blíží ke konci. Než si ho úplně ukončíme, zkuste k sobě nějakým laskavým slovem nebo gestem promluvit a ocenit se za to, že jste si dopřáli teď několik minut smysluplné pauzy, že jste spočinuli v přítomném okamžiku, tady a teď, anebo jste se do přítomného okamžiku trpělivě a laskavě vraceli, kdykoliv jste zjistili, že se mysl toulá v minulosti nebo organizuje a plánuje něco v budoucnosti. Můžete si otevřít oči, případně protáhnout tělo, které teď nehybně několik okamžiků sedělo. Já vám děkuju, že jste tuhle praxi ukotvení pozornosti u nádechu a výdechu společně s námi absolvovali. Možná jste se setkali a honila se s myšlenkou nebo s nějakou námitkou vaší mysli. A proč se mi honí tolik myšlenek v hlavě? Dělám to teda špatně? Nebo možná mi to nefunguje, když tam nemám ten klid, když stejně jsou tam myšlenky a já je tam nechci mít. Na tom není nic špatně. Takhle se naše mysl chová. Zase někdo spočítal v nějaké studii vědecké, že máme hrubé jednu myšlenku každou 1,2 vteřiny. To je obrovské množství, několik 10 000 myšlenek denně. A naše mysl, když se setká s nějakým problémem, tak samozřejmě ho jde hned řešit. To je její úkol, to je její poslání. Takže není nic špatně na tom, že naše mysl od soustředění na v našem případě nádech a výdech utekla někam pryč. Ale my posilujeme tu schopnost být tady a teď, být v přítomném okamžiku právě tím, že naši pozornost vracíme zpět, že si uvědomíme, že se někde toulá a vrátíme ji zpátky. Tím budujeme ten svůj možná návyk, jak se přítomného okamžiku dotýkat nebo v něm spočívat častěji během dne. No a možná další námitkou, která vám teď běží hlavou, je, no tak teď to bylo fajn několik minut, ale já nemám 5 minut na to, abych si v průběhu dne nebo v průběhu třeba služby nebo když jsem v práci, abych si sedla a jen tak přestala něco dělat, vypla ten takzvaný mod konání a byla v módu bytí. Tak jaká může být varianta takovéhle praxe, která sklidní a zpřítomní naši mysl a v podstatě jí dá odpočinout, protože když je naše mysl v přítomnosti, tak odpočívá, pracuje, když vzpomíná, přemýlá minulost nebo plánuje budoucnost. Takže jak to udělat, abychom si tenhle smysluplný odpočinek pro naši mysl, možná trochu načerpání energie do těch dalších úkolů a povinností mohli dopřát v běžném dnu. Pokud nemáme 5 minut a nemáme ani 2 minuty, tak každý jeden vědomý nádech a výdech, například v situaci, kdy něco dokončíme, kdy uzavřeme jeden úkol nebo zapíšeme informace o stavu pacienta do chorobopisu a zmáčkneme enter, abychom to uložili, tak právě tenhle okamžik třeba může být tou chvílí, která nám tu smysluplnou pauzu může nabídnout. Kdykoliv, kdy něco končíme, kdykoliv, kdy někde čekáme, byť je to jenom kratičký moment, než třeba doměříme tlak, než nám ten displej tu informaci sdělí. Tak jeden nádech a výdech, zkuste si uvědomit právě teď, nádech a výdech je otázka několika málo vteřin. A podle mnohých vědeckých studií i takových několik vědomých vteřin v průběhu dne, ale opakovaně, dává smysl. Může být tím, co nás povede k tomu, abychom zažívali ty malé smysluplné momenty,
která nás posílí do toho, abychom ty náročné úkoly, které máme před sebou dnes, zítra, pozítří a jak říkala Jana, v tom maratonu, o kterém nikdo nevíme, kdy skončí, tak které máme před sebou. Než se přesuneme k další praxi, kterou bychom vám rádi nabídli, zkuste si teď udělat záměr, kdy a jak, v jakém třeba rozsahu byste chtěli tohleto cvičení zařadit do svého náročného dne, třeba právě zítra. Tak pojďme vyzkoušet následující praxi, která nám může pomoci zvládat náročné situace. Bude to taková čtyřkroková návod nebo postup, který v kterém se dopřejeme zase ten laskavý moment, tak jak tady o tom byla řeč, že přísností k sobě a tím, že třeba nezvládáme všechno tak, jak jsme byli zvyklí, tak to, že se budeme kritizovat nebo na sebe budeme klást vyšší a vyšší nároky, tak to nám na té maratonské trati nepomůže, protože s tím nevydržíme se silami. Tak já vás pozvu k tomu, abyste si zase zavřeli nebo přivřeli oči nebo si našli nějaký bod, do kterého se budete dívat. A pojďme nechat vyvstat ve své představě nebo vzpomínce nějakou situaci, která je pro nás náročná. Třeba něco, co nás přivádí do stavu a pocitu, že už nemůžeme dál, že už je to na hraně, za hranou. Přivádí nás k nějaké pochybnosti o tom, jak dlouho to ještě můžeme vydržet. A ty situace se dějí. Někdy jsou méně, někdy více náročné. A ta strategie, že na ně nebudeme myslet, že přesuneme pozornost někam jinam na té maratonské trati, nebude dlouhodobě fungovat. Takže zkusme se teď s laskavostí k sobě na tuhle tu situaci podívat, jako kdyby to třeba byl film na filmovém plátně. Nebo nějaký moment z toho našeho běžného náročného dnu. Zkusme si v tom druhém kroku pojmenovat, co je to pro nás nejtěžší v téhleté náročné situaci. Je to nějaká emoce, je to vyčerpání, je to smutek nebo zoufalství, nebo pocit nespravedlnosti. Zkuste si to jednoduše pojmenovat. A je to jenom pro vás, takže k sobě nebudete to nikomu říkat. Zkuste být v tom otevření k sobě. Pojďme si ve třetím kroku uvědomit, že tak jako každý z nás je lidská bytost a prožívá tuhle tu náročnou situaci se všemi těžkostmi, náročnými, obtížnými emocemi, tak kolem nás, blízko nebo někde dál, nebo možná na druhém konci zeměkoule, je spousta dalších lidských bytostí, kteří to prožívají taky. Možná to zvládají trošku líp, nebo možná to zvládají mnohem hůř než my. Zkrátka uvědomme si, že je lidské v situaci, v které jsme, takto reagovat. Dovolme si všechny ty pocity, které se v té situaci objevily, když jste si ji teď připomněli, nebo kdykoliv, kdy se do té situace v běžném dnu dostanete znovu a znovu. Všichni jsme lidské bytosti, všichni máme podobné reakce, pocity a emoce v takové situaci. A pojďme teď v tom čtvrtém kroku si dát otázku,
co pro sebe můžu udělat právě teď. Nehledejme řešení té nesnáze. Nečekejme na to, až se nebude opakovat, až ta situace skončí. Ale ptejme se na to, co můžeme udělat teď a tady. Právě teď, když jsme byli v kontaktu s touhle naší nesnází nebo náročnou situací, co pro sebe, jako ten jeden malý krok, můžu udělat právě teď. Možná se potřebuju pořádně nadechnout a zhluboka vydechnout. Nebo se třeba nějak poplácat po rameni a ocenit se za to, kolik jsem toho zvládla. Možná to není dokonalé a perfektní. Ale děláme to, čeho jsme schopni. Nejlíp, jak jsme toho schopni v přítomném momentu. A zkusme si uvědomit, než si tohle tu čtyřkrokovou praxi, jak zvládat náročné okamžiky, náročné situace ukončíme, jak je nám právě teď, jak se cítíme po tom, co jsme vlastně byli odvážní a náročnou situaci, která se pravděpodobně teď právě neděla, ale dovolili jsme si ji připomenout. Jak se cítíme právě teď, když jsme se dovolili být k sobě laskaví. Já vám zase poděkuju, že jste i tuhle praxi společně s námi absolvovali. A napadá mě, co vás tak možná, co vám tak běží hlavou, jaká častá námitka nám nedovoluje být k sobě laskavý nebo si vůbec vlastně uvědomit, že náročné situace prožíváme, ale s tím přístupem a pohledem vlastně nebo s odstupem a nadhledem. Je to často to, že si myslíme, že musíme věnovat pozornost tomu, co je potřeba udělat a svoje potřeby odkládáme až někdy na potom. Otázkou je, kolik vlastně toho ještě vydržíme do nějakého momentu na potom, protože nikdo z nás neví, co je to potom. Že než přistoupíme k další praxi, tak já bych vám zase ráda položila nebo nabídla ten prostor, v kterém si můžete říct, je někde v mém dnu nějakých pár momentů, kdy si můžu tuhletu praxi dopřát? Je někde nějaký prostor, kdy se můžu na chvilku zastavit a pozvat laskavost do nároků běžného dne? Možná zase vám přijde, že takový časoprostor nemáte. Tak pojďme si teď udělat ještě možná jednodušší praxi, která má takovou vizuální pomůcku a její značka STOP, dopravní značka, kterou známe ze silnice. A má 4 písmena. To S je zastav se. Zastav se znamená přestaň teď dělat, co děláš. Toto je 3x sen hluboká nadechni. To O je pozoruj, co se právě teď děje. Jestli chcete, můžete si to vyzkoušet. S nádechem si uvědomit, jaké myšlenky vám běží hlavou. S dalším nádechem, jaké emoce jsou přítomné. Jak se cítíte právě teď. A s třetím nádechem, jak se cítí vaše tělo. No a to P je, jak o sebe můžu pečovat. Co pro sebe můžu udělat, tak jako v té předchozí praxi. Možná zjistím, že se potřebuju napít, nebo trochu protáhnout tělo. Nebo se zase jenom zhluboka nadechnout. Zkrátka zastavit se tak, abychom mohli jít tím náročným dnem dál.
Ráda bych vás pozvala ještě k takové praxi, která jejíž cílem může být vlastně zregenerovat síly nebo se trochu osvěžit. A to tím, že se jako předmět naší pozornosti zvolíme naše tělo. Takže ať teď sedíte, nebo možná máte potřebu si lehnout nebo si sednout nějak pohodlněji než za obrazovku počítače, tak si udělejte pohodlí. Můžete si zavřít nebo přivřít oči. Uvědomme si svoje tělo, ať už sedí nebo leží. Uvědomme si třeba na ta místa, kde se dotýká podlahy, židle nebo nějaké pohovky. A pojďme s následujícím nádechem dát pozornost té vlasaté části hlavy. Jako kdybychom s nádechem chtěli tuhletu část těla prozkoumat. Podívat se, jestli tam třeba není nějaké zbytečné napětí. A s výdechem to případné napětí nechte z těla odejít. Další nádech můžeme směrovat do té obličejové části hlavy. Prozkoumejme jednotlivé součásti obličeje, čelo, spánky, oči a oční okolí. Rty i jazyk. A s výdechem zkusme i z téhle části případné napětí nechat odejít. Další nádech můžeme směrovat do té zadní části těla dozad, ramena ze zadu a záda v plné šířce i délce. Jako kdybychom se zvědavostí chtěli zjistit, s čím se právě teď můžeme v téhle části svého těla setkat. A s výdechem uvolněme případné napětí ze zad. Další nádech můžeme směřovat do horních končetin, od ramen až po dlaně a prsty obou rukou. A s výdechem je nechme volně ležet nebo vyvěsit z ramen. Další nádech můžeme směřovat do té přední části trupu, hrudníku a břicha. A s výdechem uvolněme všechno v téhle části svého těla. Následující nádech směrujeme do té sedací části, jíždí a stehen. Dovolme tomu, na čem sedíme nebo ležíme, aby nás podepřelo a podrželo ze spod a s výdechem všechno uvolněme. Následující nádech můžeme směrovat do té spodní části těla od kolen až po prsty obou dolních končetin. A s výdechem je nechte ležet nebo volně opřené o podlahu. Dejme nádech zaměřený na celé svoje tělo od vrcholku hlavy až po plosky nohou. Jako kdybychom se tu pozorností s nádechem chtěli všech částí svého těla dotknout a s výdechem uvolněme ještě jednou celé svoje tělo. A ještě jeden nádech a výdech. Můžeme si teď uvědomit celé svoje sedící nebo ležící tělo jako celek. Až ucítíte ten správný moment, tak si můžete otevřít oči, vrátit se zase sem do toho našeho společného virtuálního prostoru. Já vám děkuji, že jste tuhletu praxi pozornosti ke svému tělu teď s námi společně absolvovali.
A napadá mě, co vám teď možná se může běžet hlavou, když si představíte, že byste si tohle cvičení, které má za cíl samozřejmě zase nechat naší mysl odpočinout v přítomném okamžiku, ale taky možná si uvědomit, že na tu napjatou mysl reaguje napětím i některá část našeho těla a dát nám tak šanci uvolnit tělo. Tak kam byste ji asi tak mohli zařadit, když nemáte čas se zastavit v celém dnu? Tak stejně tak jako naše mysl, když se neodpočine, tak je rychle unavená. Stejně tak naše tělo, když se neodpočine, tak jeho regenerační schopnost se oslabuje. Takže to, tak jako ta předchozí cvičení, když se je dopřejeme, i v nějakém rozsahu, třeba jenom jedné části těla, kam zaměříme naši pozornost. Třeba jenom tam, kam naše pozornost bude přitažená, když si uvědomím, že moje tělo teď právě sedí. Přitáhne mě to třeba do oblasti zad a s výdechem tuhle tu část těla uvolním. Tak vlastně se smysluplně zastavuju, abych mohla jít tím náročným dnem dál. Neznamená to, že utíkáme od toho objemu práce nebo od svých povinností, ale s laskavostí k sobě pečujeme taky o svoje síly. A tak, jak říkala Anna, když si sedneme do letadla, musíme masku v případě nějakých potíží nasadit nejdřív sobě, abychom mohli pomáhat druhým, tak tahle ta praktická cvičení měly být takovou záchranou maskou, nebo mohly by být, když jim dáte šanci několika vteřin, minut nebo několika okamžiků ve svém náročném dnu, tak aby byly touhletou péčí a pomocí nejdřív pro vás, tak abyste ještě dlouho vydrželi pečovat o nás a o ostatní, kdo vaši pomoc potřebujeme. Děkuji vám za pozornost. Děkujeme rovněž lékařům, sestřičkám.